Asi jste nečekali, že tohle ještě někdy uslyšíte? Já teda moc jako taky ne, ale já vás vítám u dalšího videa. Je to asi už 8 měsíců, co jsem vydala video. S tím, že je to vlastně první video v tomhle roce, jestli se nepletu, video jako video, ne pozvánka na stream, který byl de facto poslední, neboť streamu se taky úplně moc nevinu. Každopádně docela dost lidí out of nowhere mi hodně na Instagramu začalo psát i na Discordu, že jim docela chybí videa a že by rádi viděli nějaký nový. A já jsem si říkala, že na zkusem taky nebyla dobrých 8 měsíců, takže absolutně nevím, co je moc tady novýho. Nicméně vyskočili na Instagramu na mě nějaký koně dračí, tak se na to půjdeme podívat, to mluvit neumím pořád. Doufám, že si užíváte léto, že jste přežili tohleto ošklivý období a že nový rok bude už v pohodě. Je to hrozně nezvyk takhle natáčet reálně. Fakt jako, je to, nevím, je to strašně divný si takhle zase povídat. Nevím, nedokážu slíbit, myslím si, že lidi, co zůstanou na tomhle kanále, asi vědí, jak já to s natáčením mám nebo nemám. Takže asi tušíte, že nemůžu slíbit, jestli budou další videjka nebo nebudou. Každopádně, cílem videa je, chci si projít Sysko, co je novýho a tak dále. Rozumím, když tohle někoho zajímat nebude, ani to nebude někoho bavit. Každopádně je to pro lidi, kterým jsem chyběla, kteří mě chtěli slyšet a tak. Takže není to nic jako světovorného, nečekejte nějaký asi ultrazábavný video. Nicméně bude to taková ta moje pohodička. Natáčím tady ve strašném horku, protože nemůžu mít puštěný větr, když natáčím a myslím, že umřu, takže snad to bude rychlovka. Nicméně sedla jsem si na beautinku, protože nad ní jsem neseděla podle mě už sakra dlouho. A yes, máme tady to nový, ten nový server Glade, je to tak? Jo, já už se ani nepamatuju moc ty názvy upřímně, na Sysko nechodím, když nenatáčím, což jsem říkala už třeba 2 roky v kuse a s tím, že nenatáčím, tak asi víte, že moc sem asi teda chodit nebudu. Každopádně koukám, že Sysko hodně jde do té víc malovaný grafiky, což mě osobně nevadí, protože já teda grafiku mám radši, když je taková hravá, barevnější, aha, nevím řídit, ale upřímně je to takový, je to strašně divný, jak prostě tady není ta brána a ty stěny a tak, tak je taky zvláštní. Už ještě ten píšeček, ale na jednu stranu je to taky roztomilější, ale je to jako extrémní nezvyk. Je tady nějak moc místa, je to takový prostě vzdušný. Je pravda, že občas ta stěna byla tak jako otravná, že se to museli obíhat. Ale upřímně jako, I don't know, jako mohli změnit i tu stáj teda upřímně, protože ta vypadá, že je pořád stejná. Ten hrad sem asi sedí už teďkom o něco víc, to je jako pravda. Ale je to prostě takový nezvyk, nevím, jestli tady upravili obchůdky nebo co je novýho, to já upřímně jako moc nepoznám, co je tady novýho nebo není. Ale co jsem si všimla, tak jo, chápete mě, pro mě to bude jako hrozný wow, vy už jste na to zvyklí, jo, ale prostě, že ečkem si tady vyberu, co u toho koníka chci dělat. A koukám, že nemusíme být ani u stáji a tak, což nevím, kdy se přidalo nebo nepřidalo. Každopádně je to prostě bomba, je to jednodušší. A co mě nadchlo, co jsem koukala včera na aktulky, protože na mém serveru Discordu, který funguje tak na půl, prostě funguje, nefunguje, tak se tam pořád píšou aktulky. Takže samozřejmě se překládají, takže jsou v češtině. Pokud by někdo měl takhle rád vidět aktualizace v češtině a tak dále, tak se tam můžete jít podívat, je to tam vždycky hrozně hezky rozepsaný, za což strašně moc děkuju holkám, kteří se o to starají. Takže je to bomba a díky tomu jsem si všimla, že je nově udělaný, že si prostě můžete jako vybrat, ono, já to asi neuvidím, ale OK, dá se tady rozepsat e-mail a tak dále, nicméně já to teda nebudu moc udělat nejspíš. Ale vím, že majitel může přidat, co jaký role můžou dělat. Že nějaký role můžou prostě přidávat, upravovat některé věci a tak. A to je upřímně věc, kterou jsem kdysi potřebovala docela dost, protože mi to přišlo takový jakože docela logický, že když už je to lídr, tak prostě sice byl lídr, ale neměl žádnou schopnost, co by tady mohl jakoby dělat. Navíc jenom byl prostě postavený nahře v tabulce, takže to bylo takový zbytečný. Takže tady ta úprava se mi strašně moc líbí, což si myslím, že už tady mohlo být dávno, protože spousta jako podobných her tohle prostě jako má. Takže jsem ráda, že i když je to pozdě na rovinu, tak jsem ráda, že Sysko se jako začalo inspirovat podle mě od ostatních her a začali na tou hrou trošičku víc
přemýšlet, že už to není takový jako, jako dřív, no. Což je logický, ale chci tím říct, že je to prostě takový propracovanější a přijde mi, že z tohohle, co vidím, takže si nad tím dávají trošičku víc záležet a víc nad tím přemýšlejí. Nicméně vím, že hodně lidí se jako stěžovalo, že se přidávají furt nový koně, což mě upřímně taky přijde, ale je pravda, že já v tom tady nejsem, takže to nemůžu tak posoudit, ale podle Instagramu, když mi tam furt skáčou nový a nový koně, tak mi to právě přijde takový, že jako jak kdyby se snažili nahnat peníze, což nevím, jestli jako třeba právě do těchto updateů těch hrů, do těch updateů těch her, aby to vypadalo prostě takhle, aby to mělo nějakou hlavu a patu, tak buď na to, anebo jestli si prostě chtějí nahrabat do kapsy, to já upřímně nedokážu říct, nepohybuju se to, takže berte mě jako prostě hráč, který je tady tak jako náhodou. Nicméně nevypadá to špatně, ale je to prostě nezvyk, no. Musíme brát, nebo takhle, já na to koukám tak, že aspoň ta hra nestojí a nějakým způsobem se posouvá. Že to teda nějak vypadá a je vidět, že na tím tak nějak pracovali. Takže tak. A potom vím, že je nová Reading Hell, na to se chci podívat určitě. Já se omlouvám, je to strašný nezvyk jako natáčet a nejsem vůbec rozmluvená, jsem trošičku nervózní, se vám upřímnám. Je to takový prostě divný. Každopádně přemýšlela jsem, že bych si na streamu zahrála moji oblíbenou Laru. Já teda teďko hraju Shadow of the Tomb Raider, což jsem hrála na streamu dřív taky, ale napadlo mě, že bych hrála tu 2013, kterou mám nejradši. A že bych si to dala na nejtěžší obtížnost, tak nevím, jestli byste jako chtěli být se mnou u toho, protože se obávám, že se u toho asi jako budu stekat, protože já hry hraju jenom jakoby na easy, ale s tím, že tu Laru znám docela dost dobře a baví mě. Tak si myslím, že by bylo docela fair se jako challengenou třeba to rage-quitnu. Tak jestli by vás to třeba zajímalo, tak bych mohla určitě hodit stream, není problém. No a podíváme se na to Reading Hell. A pak je strašně moc nových koníků, tak jsem si říkala, že bych třeba udělala ještě jedno videjko, kde bych si prošla třeba s někým, s nějakým hostem, třeba s Čučou nebo tak. A prošla bych prošla bych si všechny nový koníky. Ty kokos, dobře. Jo, dobrý, nahoru se dá ještě. Vylíz, to je dobře, to by byla škoda. Nevím, kde jsem skončila, za celý den mi sem nepřijde rutina, zrovna teďko, no. Chtěla jsem říct, že když tak s hostem by si prošla veškerý nový koníky a že bychom nějakýho koupili z principu, protože tím, že tu nechodím, tak se tu nahromadily nějaký penízky a mohla bych třeba udělat videjku, kdy se jako projdu nový věci a tak, protože já mám dost jako asi starý věci, který nevím, jestli lidi nosí nebo nenosí. Nicméně bylo by asi fajn se to jako proběhnout a tak, takže. To jsem si řekla, že by nemusel být špatný nápad, ale řekněte mi vy. Oh shit, okay. Co to je? No, jestli nový konice na tom něco dělají, nebo jestli se na to hodí nějaký jako krok nebo něco takového, nebo je to prostě jenom takhle skákání. Přímě moc se nevyznám, na co to pořádně je, nebo není. Ježiš, tohle je super, že můžete vidět jenom klub, anebo... Nebo group. Ještě takovýhle vychytávky, taková závist, to jsou přesně takové věci, které mě strašně chyběly v té hře, když jsem jí hrála fakt jako aktivně. A tohle je úplně, závidím, že lidi jako si tohle teďko můžou tady používat. A tohle je super, jako tady to úprava těch, tohle je bomba. No jako na nějaký filmček a tak, tak si myslím, že rekvizity úplně super, ježiš, to je se sednout, ježiš, to je super. Aha, okej. Okay. Je jasný, takže ty si můžeš... Dobrý, to je dobrý, si můžete pustit i prostě jako takhle hudbičku. A oblíknout se, když už to je promyšlený. A to je přesně to, co říkám. Že mě se strašně... Jo, super pohledy. Bomba. To je přesně věc, která se mně líbí, že mně přijde, že Sesko prostě v poslední době nad tím víc přemýšlí. A promýšlí prostě tady ty věci, že hej... Když přijdu sem, tak co tady budu potřebovat? Budu tady potřebovat prostě si přeměnit když tak oblečení, nechci tady vidět jiný hráče než z klubu. Chci si upravit ještě hřívu třeba, prostě takové věci, které fakt jako skvělý, bomba, z toho mám fakt radost. A možná, že se tam s tím ABC se možná odstraňují právě ty tyhle ty věci, nevím, jak se tomu nadává, takže radši nebudu říkat nic. jo, dobrý. Takže to se upravuje a jasný a ukazují se tyhle ty různý ty, ježiš, to je super. To je bomba. Jasný. A jinak tady není nic. Tyjo, to je hodně dobrý. Tohle je bombastický. Tohle jako musím dát palec nahoru, tohle se mi opravdu jako povedlo. Jo, i to prostředí prostě vypadá dobře.
Super, super. Mohli by teda upgradenout asi možná postavičky, aby to do toho víc zapadalo, protože pak jako vypočujou. Ale jinak musím říct, že tohle je senzační teda. Tak tohle jako klobouk dolů. To se jim povedlo. No a já bych se ještě podívala aspoň na ty dračí koníky, ale já se upřímně nepamatuju, kde jsou. A myslím, že někde tady se vyskakují ty, jo, tady, ty aktualizace, což je taky super. Že aspoň vidíte, kde to je. Je takhle, oni jsou jako to, dobře, tak to je moje blbost. Já jsem teda se ještě neotevřela vůbec ten Wildwoods, takže to si myslím, že by taky mohlo být další videjko, kdybych udělala questíky, kde se otevřou, protože já jsem teda questy nedělala už strašně dlouho, takže něco se tady nahromadilo. Si právě myslím, že spousta těch questů budou takový, jako že jste je viděli a že by vás to asi moc jako nezaujalo, takže spíš přesně takovýhle quest, jako kdy bude nějaká reakce moje třeba na ten Wildwoods, že já jsem to upřímně tu oblast vůbec jako neviděla, takže já upřímně nevím, co tam pořádně je nebo není. Nekoukám na videa o tom a tak, takže jsem úplně jako mimo, co se týče tohohle. Plus tady mám furt jako ten příběhový quest a to upřímně nevím, jestli bych natáčela, možná spíš jako zastreamovala asi, jestli by byl zájem. Ale určitě ne, asi videjko, no. Tak je tady máme krasavce. Ježiš, tady ty mi přijdou vždycky strašně jako předražený, jo. Je sice hezký, že lítají a tak, ale přijdou mi až moc jako zbytečně předražený. Každopádně, já jestli mám být upřímná, tak mě tyhle ty koně nějak nezaujaly. Trošku si myslím občas, že se skoro hrozně jako vybočuje z toho světa a tak, že to moc jako nesedí do té hry. Je to můj názor, jo, respektuju, když se to někomu líbí, rozumím, že někdo, kdo užijí na drací, že to bude jako bomba. A jsou zpracovaný jako moc hezky, o tom neříkám nic. Ale já nevím, jestli mi přijdou jako úplně do tohohle světa, no, nějak. Ani ty vodní koníce se mi nějak moc nezdály. Nevím. Ty jako i ty vesmírní jsou takový dost jako mimo tu hru. Já sice teda jednoho vlastním, ale přijde mi, že jsou takový prostě jako mimo tu hru, no. Nevím. A sice mi líbí víc ten zelený, což se divím, protože já většinou zelenou nemusím. 950, ale pořád nevím. Osobně mi asi moc jako nesedějí, že spousta koníků má jako animace a tak nový. Takže to si podívám a vím, že chci nějakýho toho koníka, který je snad v tom Wildwood, jmenuje se, jo, tak tam by měl být, který se mi jako líbí a taky jsou nějaký magický. Ty jsou trošičku barevně upravený a tak a mají třeba prostě nějaký rádový melírek v hřívě, tak mi to tak jako ještě sedí, ale prostě tohle už nepřijde moc. Nevím, co si o tom myslí se svou komunita, takže určitě, kdyby si chtěl rozepsat do komentářů, není problém. Jožiš, tohle je strašně hezký, on se mě pak ještě někdo pamatuje. Oh, zdravím Minu. Každopádně, já si myslím, že to tady zakončím. Je to opravdu rychlý videjko, kdy se jenom tak jako porozlídnu co a jak, ale s těma koníkama a s tím questem by to nemuselo být špatný nápad, takže kdybyste chtěli, tak určitě dejte vědět. Já se pokusím, doufám, že si užíváte léto a doufám, že se vám líbilo video, pardon za moje přeřeky, ale jsem taková nervózní. Takže snad se vám tohle nudný a po dlouhý době video líbilo. Takže zatím ahoj.